Vítám vás, vážení diváci, u dalšího videa a dneska tady máme vánoční linku, ale dneska si zatáhneme z vánoční linky do vozovny. Jdeme na to. Takže dneska tady máme vánočku, máme vlastně její poslední kolo. Tak, za to jedeme teda na náměstí Osvobození, odkud budeme zatahovat vlastně v Polince 16 na obchodní a pak Polince 10 to na evropskou. Nebudeme pokračovat vlastně jako linka 16 a pak odbočíme a pak odbočit na Zborovský a pojedeme teda celou linku. Dobrý. Pojedeme teda, otočíme se tam, pojedeme zpátky, dostali jsme to nařízený. Tak, pojedeme jako manipulačka pak. Takže uvidíme, tak, mě hrozně lehká volant, nechápu vůbec proč. No. Myslím také furt kvrtá na druhou stranu. Tak, zavřem to, zatopíme a jdem. Tak. Nebudeme to teď vůbec časově hrotit. Pojedeme se takový prostě kryďánečko. Tak. My teď tady budeme odbočovat vlastně doleva, zastavíme i na druhý poště vlastně. Tak, a věřej pravdu, i teď stále nevidím, co tam je přehozeno, to na té návěstě. Tak. Tak, máme. No úplně kliděnečko, vůbec jsem tady nějak extra to nehnal. A jsem tu úplně krásně včas. Tak. Ale jo, no. Tak, a můžeme jet. Tak, zastavím na další zastávce u pošty, to je obrovský tady přejezd. A pak vlastně jedeme, tak, cestu. Jakoby linky vlastně 16. A jo. Jsme na zastávce pošty, tak. No jo, asi to zahlásím víckrát, abych to jako věděl. Tak. Já bych dneska něco řekl o tom, když jsem někde v nějakém videu něco mluvil o tom, že jsem řekl, že Simt, že nechci, aby do komentářů lidi psali, že Simt je super hra, nebo nejlepší. A tady bych se tomu vyjádřil jasně. Žádná hra není nikdy nejlepší. Nemyslím to tím, že jako by vyšla nějaká lepší. Myslím to vždycky v tom jednom období, nikdy nebude nejlepší hra. A to z toho důvodu, že každá hra je na něco. Nemůžete říct, že hra, jako je třeba řekněme Farming, je nejlepší dopravní hra. Nemůžete říct, že Sim je nejlepší hra zase na něco jiného. Každá hra má prostě něco. Každá hra působí v nějakém svém odvětví. A teď teda zase nechápu proč, jo. Jeli jsem 20. Teď mi někdo vysvětlí, proč mi to spadlo. Fakt to teď chci vědět. Nešla jsem ani na plyn, já nic. Jel jsem 20. Ano, měl by se najít 15. Ale jak to, že někde to jde v pohodě a na druhou stranu tady to není zas tak extra příkrý a neutáhl jsem to nějak brzo. A i tak, no já co mám jako dělat, mistr Kixla. Tak jedem. Tím chci říct prostě celkově, že Battlefield není nejlepší zase hra na vozidla, jakoby na MHD. Prostě každá hra je v něčem specifická. Takže když někdo píše do komentářů, že lepší hru než jsem nenašel, jsou to lidi, kteří v životě nic jiného nehráli. Jo? Že nikdo by nikdy pak nemohl napsat, že Simt je nejlepší. To nemůže napsat nikdo nikdy. Já to nemyslel tak, aby lidi říkali, že Simt je špatná hra, to ne. Ale když někdo napíše, že Simt je nejlepší hra na světě, jasně, že je to přehnaný, řekněme nějak, ale prostě, no co ještě kývej, jo. Ale jde o to, že když už se dostanete k tomuhle, tak prostě, když se tak uvědomíte, žádná hra není nikdy nejlepší.
Jo, ať máte jakoukoliv hru, tak prostě žádná hra není nikdy nejlepší. Takže to... Když jsem to řekl, tak jsem řekl kravinu, to uznávám, o to žádná. Ale bylo to směřováno na lidi, kteří říkají kraviny taky prostě. Tak, nikdo? Ne, stojí tam pán. A jinak vidíte, že aktuálně jedu skutečně naprosto klidně, pořádně jsem, sice jedu maximálkou, ale nehrotí to nějak moc a jedeme úplně na čas v pohodě, jsme na tom s časem docela fajn. Nebudeme to nějak hrotit, prostě, jak to pojede, tak to pojede. Takže se trošku rozjedem. Tak, tady mi to několikrát krklo, že je to hodně pomalé, že jsme tu nějakých 40, a i tak mi to tady občas teda vízne. Tak. Tak. Když budeme tady zatahovat pak přes obchodku jako linka 10, nebo ne jako, ale po cestě linky 10, budeme bezlinkově. Jinak rozhodl jsem se, jako ještě videa, který jsem za dnešek natočil, kterých je asi 10, se Simta, že je budu vydávat tak, jak jsem je natočil. A v tom minulém videu, které jsem točil, které bylo z linky 13 a 10, myslím, ne, nebo ne, ne z linky, teď nevím, jo, z linky 13 a 10, tak vlastně jsem hovořil o tom, že bych trošku natáčení autobusu a trolejbusu si tu změnil a to dobrý. A to na to, že bych netočil vždycky jenom jednu linku, ale trošku bych se to upravil. To znamená, že řekněme, že pojedu linku řekněme vánoční linku na to a pak si zajedeme desítku. Nebo je teče krev z hlavy, ty vole, to není dobře. Za to bolí, já nevím, o co jsem si to bouchnul, ale bolí to co svině, ty vole. Nebo řekněme, že pojedu linku 16 a pak se přejede na linku 15 třeba, dole na Zborovský, jo. Nevím, nebo jo, nějaký takovýhle zajímavý změny, aby jsme furt nejezdili jedno to samé, aby v tom video nebylo, projedeme si linku 17, projedeme si linku 6, projedeme si linku 5. Prostě, aby to bylo trošku zajímavý, počkej, budem to. Jo, ať to není jedno to samý furt dokola. Je to prostě skutečně aspoň trošku zajímavější věc. A to za něco stojí, takže bude vycházet více takových jako zajímavějších videí. Že to řekněme nebude skutečně linka jako doteď, linka 18, linka 13, linka 10, ale prostě budou to většinou dvě, 13 plus něco, třeba. Teda 10 plus něco, 15 plus něco, 16 plus něco, jo. Jinak, teď si vemte jednu věc, ještě když jsem vyjádřil k tady dalšímu videu. Kde jsem říkal, jak by to vypadalo, kdyby tady vlastně byly nakonfigurovaný, aby jezdili tady i trolejbus, jo. Vemte si, že teď by přede mnou mohla jet linka 16 a linka 10. A do toho, a to nepočítám autobusové linky. Jo. Jo. Bylo by to prostě dosti plný. To fakt to bolí ta rána, se nedotočím ani, jo. Možná taky pojedeme tak do prdele, budu si vezmu si pracovní volno za pracovní úraz. Počkej, prdele. Dobrý. Takže
To bych chtěl udělat, protože trošku mi mrzí, že si tu nemáte možnost udělat si vlastní linku. Jo. Že bych to udělal třeba trošku fakt zajímavě. Tak jmenuji, když jsem tady, tak to taky tak vyšlo. Super. Uvidíme tedy. Nicméně, napište schválně váš názor na tohle co do komentářů, jestli by to bylo smysl také ty linky trošku propojit. Tak, počkej, já stavím až na té druhý co, no jo. A já jsem pořád zvyklý, že se staví všude tady, já jsem tady, že se tam, dívá tam žádná extra moc linka nenajížděla. A ty tam najíždí skoro všechny, sem. Takže podle mě všechny zastavovali tam a tady se to projíždělo. Taky jsem na to trošku někde nadával, proč ta linka, proč ta zastávka tady je, když tu zastavila snad jenom 17. A ty tady zastavují všechny a naopak na tamtý nezastavuje žádná. Buď ať by se zastavuje na obou dvou, proč ne na druhou stranu? Vždyť jedu méně než 30! Jak to, že mi to teď to? Tak teď to skutečně vrátím a podíváme se znova na to, kolik jsem jel. A kdy mi to spadlo, jo? Teď by mi to skutečně, počkat, musím zabrzdit vlastně. Teď by mi to skutečně zajímalo, že teď jsem nejel více jak 30, dával jsem si na to pozor, schválně jsem proto taky stlumil ten výkon. A stejně to padlo. Teď to je sekce, to je něco jiného, to je správně, že mi to také hřízne. A jakmile to je sekcový, tak to je v pořádku. Sekci chápu, když to tak řeknu, skutečně. Dobře. Přehodím blinkera jeden. Tak. Rovnou se připravit na volbu výpky, kam pak to je rovně, no. Tak budeme doufat, že rovně tam, kam jedu já. Je to rovně tam, kam jedu já. No, tamhle já trošku prostě nerozumím, no. Bohužel škoda je, že prostě ty návěsti nejsou vidět, no. Takže takhle to jde. Když ho pojedu 5 km jako za hodinu. Takže teď dojíždíme teda jako linka vánoční. Uvidíme si místo té vánoční, tady toho vánočního trojku něco jiného pojede, nebo se to úplně končí, no nevím. Takže přehodíme si tam jízda bez cestujících. Dáme si tam manipulaci a dáme si takhle to necháme. Zkontrolujeme panely, manipulační jízda M, že občas se nepřepnou manipulační jízda, takže dobře. Dáme blinker a máme, tak. Měli bychom být někdy ve 45-50 ve vozovně, takže uvidíme, zda to stihneme, vidíme úplně přesně, tak tak. Vidíme, kde nám to padne, takže otáčíme se, opnu topení už rovnou, to je zbytečný teď. Otáčíme se teda teď na náměstí osvobození. Takže kam tam, už vidím, že to připlítám. Tak, takhle. Já teď pojedeme samozřejmě trošku pomalejš, teď pojedu po těch 20, tady se za 15. No dobré, tak a tady je to přehození správně. Takže otočili jsme to v pohodě celkem, ani nám to jedno nespadlo. Tak. A jedeme tedy na obchodku, kde pojedeme zpátky. Ono by to asi bylo rychlejší tam tudy. I když no, taky by nemuselo. Taky by to tam mohlo být pomalejší naopak. Nabyšlo o to, jak by nám napadly semafory. Pořád teď vlastně budeme mít dva. A pak budeme mít semafor až... Tak, takže přebrzdit. Přepnout. To uděláme, jestli se to přepnout. Správně, ano. Tak.
No, aby to bylo jen tak, no, že tady vlastně máme ty semafory, pak budou ještě jedny. A pak se jde bez semaforu, pak jsou až vlastně na evropský. Jakoby větší, že jo, pak tam máte ten tramvajový před mezi Evropskou a Karolínou světlu, že jo, tam je taky tramvajový. Tam se mít, jak se mít tram... No jo. Tam vlastně taky je to. Ale ty už jsou vlastně takový jakoby, takhle už projedu teda. Tohle si nikdo nevšimne. Tu starší hodinu už zatahujeme. Tak. Takže teď bych třeba udělal tady prostě nějakou linku, která by takhle vedla, jo, abychom třeba mohli brát i lidi teď. Co tady zase bude? Bude to jako minule, když jsem tady jel? Jo, všichni odbočí. To je zvuk. Tady tchy. To se mi zdá až úplně reálný. A tady nejde ještě kvůli. Tak. Aby řekl pravdu, myslel jsem si, že tady teď někde kleknem. Ale vypadá to, že už jsme ani nemuseli. Se člověk trošku naučil s tím trolejbusem jezdit. Počkejte, jdu moc. Aby náhodou nám to nežváslo. Tak. No a už jsme vlastně u evropský, už jsme u konečný. Toto nakonec uběhlo docela rychle, ta trasa. Jsem čekal, jak dlouho tady pojedeme, tu vlastně po té lince 10, to asi bylo rychlejší, než je tam tudy. Ještě budeme muset celý obět tu vozovnu. Vlastně nebudeme, ale můžu najít už do ní rovnou od začátku. Tak, nicméně ukážeme se, jak se jezdí ve vozovně, protože já to ještě doteď neumím. Takže uvidíme, jak se jezdí ve vozovně, že já to ještě neumím pořádně. Tak. A jsme tady. Mohl jsem, že jsem teď už trošku takovej s nižší frekvencí nálasem. Ale je bohužel večer a... Vy mi tam hochy přednost taky nedáváte. A... To teda... To ty vole, počkej, musím zastavit před tou. Tak, no, dva blinkry, takže to je... A hned to přehodím. Takže můžeme a najdeme teda do zóny z téhle strany, ať vidíte, jak se jezdí přes ty debilní tam výjibky. Tak. Takže první do vozovny samozřejmě musíme jít velmi lehce, teď zase přes tady. Tak. Čili by, jako ono to jednou tady určitě půjde úplně v pohodě s tím ježděním, ještě tady teda no, zastavím, ale musíte pak vidět přesně nějaká zatáčka, jak se projíždí a podobně, jo. Jo, mě to občas taky někde pořád keksne, no ale už je to něco lepší, tak. Takže my tady jedeme doprava a pak se dostáváme na ten hlavní problém. A to je ten, že si se neprotože jsou pevně přes nastavený tady ty doleva všechny. Takže musíte zmačknout P.
Když by se vám tam mělo přehodit, tak zkusíme. Když jsem totiž naposledy byl, tak jsem tady jel tak asi 5 hodin. Tak zkusíme, to bude.